Pavle, co budu hrát včera? Už máš hlavy se stavu? Řekl, že jsem o tom vůbec nepřemýšlel. Tak určitě jistím, že budou hrát Korejci. A to jsou ty Korejci, co hráli na Kostrci na Brně. Přesně ty. Tak to bych se v tom proti jim mohl zahrát. Tak uvidíme, co předvedou. Ale klubu naším to řekneme až v sobotu před zápasem. Já bych si to říkal vůbec, oni to stejně nepoznají.